Ryan Babel v minulém týdnu v Evropské lize nastavil zrcadlo simulantům. Už nastavili simulantům zrcadlo? Ano, jednomu rozhodně ano. V zápase Evropské ligy mezi Chitafe a Ajaxem. Domácí Alan Niom v 55. minutě odpadlo od Ryana Babla a pak se snažil vynutit si pozornost hlavního sudího. Vyprovokoval ale i svého soupeře. Babl nejprve napodobil pád kamerunského obránce a pak i jeho kulhavou chůzi. Nevím, jestli bych to udělal znovu. Podle mě hráči Chitafe v určitých momentech rozhodčího oblbovali. Reakce tohoto hráče byla přehnaná. Jen se snažil, abych dostal žlutou kartu. A tu Babl za svou imitátorskou vsuvku skutečně dostal. Pochvaly se nedočkal ani od svého kouče Erika ten Haga. Podle mě to nebyla chytrá reakce. Měl zachovat klid a soustředit se na fotbal. Od zkušeného hráče čekám jinou reakci. Někdy ale poškozená strana cítí, že nastavení zrcadla je jediný účinný trest pro hříšníka. A když to neudělá hráč, může se toho chopit třeba maskot. Strašení Harry, symbol Watfordu, si před časem vzal na paškál Wilfrida Zahu. Tímto pádem dal jasně najevo, co si myslí o stabilitě útočníka Crystal Palace v pokutovém území. No a občas projeví imitátorské vlohy i trenéři. Vzpomínáte na Louise van Gaala? Jeho 4 roky starý pád před zraky rezervního sudího, to je už novodobá klasika anglické Premier League. Tak máme tady herce, takže se zeptám, jak by si ohodnotil ten výkon Ryana Babla při té herecké etidě. Je to nechutný, já to nesnáším. A co nesnášíš? To simulování? To simulování. Nebo to, co je, jak ho pak napodoboval? Ne, to kvituju, to bylo skvělý, protože to okamžitě mu to vrátil zpátky, bylo to vtipný, pohotový, něco jak Petr vlastně všude, že jo, je pohotovej, vtipnej, především v tiki-taka, ale ne, myslím to vážně, že jako úžasný, já bych naopak mu zatleskal a řekl přesně takhle by se jako, protože tam o nic nejde, že jo, to byl teď někde nějaký záběr, já nevím, co to bylo za fotbalisty, šli proti sobě a teď jakože dají hlavičku sami sobě, ale vybrali si přesně ten moment, že to udělali oba dva zároveň, nedotkli se a oba se svalili a drželi se za hlavy, jakože že ten druhej mu dal hlavičku, jo. To je úplně obludný. A tak Honza k tomuhle tématu to, taky má co říct. To tahá i do hokeje. Já souhlasím, já to taky nenávidím. Mně se to jako příčí simulování a nikdy bych to neudělal. Nikdy jsi to ani neudělal. Co? Párkrát se mi to stalo. Musím já si říct. Myslím, no. Šmíca mě teď musí zachránit. Jdeme dál. Já tak jako... Třeba ponaučilo tě to, nebo tě to napravilo? Já si myslím, že jo. Když jsi to udělal dával národního týmu. Jeden rozhovor, že pak vlastně se to se mnou ještě dlouho táhlo, nemyslím jako v novinách nebo to, ale že vlastně sám se sebou jsem to vlastně furt řešil, nevěděl jsem, jestli jsem to udělal dobře nebo špatně a je to prostě věc, kterou už nevrátím samozřejmě. To byla věc, která nám pomohla, ale k bodům, že jo? Jakoby jedna z věcí, která tomu trošku dopomohla, nebyla to asi jediná věc, ale v ten moment prostě... Jsi to tak cítil. To nebylo, že jsem tam běžel a že jsem to cítil, teď spadnu na penaltu. To prostě tak vyplynulo ze situace, že to mu všechno nahrálo a... Ale ten, kdo hraje fotbal, si tím projde každý. Jako. To je jako, když je hráč směrem dopředu, tak je to vždycky zkusí, nebo vždycky, neříkám vždycky, ale je moment, kdy to zkusíš prostě. Jo, je, a nejenom, Pavel tady jako myslím, trošku že... žduchnul do Jirky, jestli už to, že to proniká i do hokeje, ne? Proniká. Podle mě jo. Co si myslíš? Je to možný, ne, jako ne. Neviděl jsem ještě že nějaký velký zákroky, který by odpovídali tomu hereckému výkonu, co jsme viděli teď v té televizi, ale jsou tam samozřejmě momenty, kdy to hráči přeženou a zůstanou. Ve finále extraligy vloni si něco, měl jsi nějaký komentář, že jsi to říkal? No, ne, tam, jsi tam viděl. To nebylo ve finále, já si myslím, že to bylo Litvínov s Libercem. A byly tam určitý momenty, kde hráč zůstane ležet v útočním nebo ve středním pásmu, nevrátí se do obraného pásma a najednou, když se vybojuje puk zpátky, tak je hrozně rychle na nohou a útočí. To já vůbec tohleto se neměl rád a v Americe tohleto hrozně odsuzovali. Tam, když hráč zůstal ležet, tak buď to muselo být krvavý zranění, nebo fakt opravdu nějaký velký zranění, který si vyžádalo chvilku času, aby to rozdejchal, ale když jakýkoliv zranění, se kterým se dalo dál pokračovat, nebo
bylo jenom malý, tak se musel odjet na střídečku a ty trenéři a všichni hráči to neměli rádi, takže když kdokoliv spadnul, tak to hned dostal, slyšel od proti hráčů, celá střídečka na něj a na něj ječela a řvala, jaký to je simulant, takže určitě to nebylo příjemný a snažil jsem se tomu vždycky vyvarovat, takže s čímkoliv jsem odjížděl vždycky rovnou na střídečku. Petrovi je to samozřejmě jaký proti srsti, že jo? Jakýkoliv simulování. Já jsem s tím do fotbalu šel, abych to dělal. Ano. A co kdyby takhle někdo na tebe reagoval, jako to udělal vždycky ten Bábl? Víš, jako, že by to zesměšnil, to tvoje simulování. Tak Pavel říká, že se mu to hrozně líbilo, ta reakce. To líbilo, bylo to pohotový. Jo, ale ještě s tou růžovou kedlubnou. Mě to vždycky bavilo, samozřejmě dneska je jiná doba, 16 kamer všude. Možná. Já jsem chtěl být prostě chytřejší než rozhodčí a samozřejmě vždycky jsem si vyslechl svoje. A já mu říkám, běž ode mě, nebo bude ještě jedna, ty vole. Takže já samozřejmě na to mám trošku jiný názor, ale souhlasím s Rezou. Není to tak, že vedeš balon, jdeš do vápna a teď řekneš, jo, ty tam spadnu. Ono to jako, a kluci to znají, vy dva vůbec ne, tři. Ty prostě vedeš a ta situace tě k tomu a chceš pro ten mančaf prostě dostat to dobrý. A já prostě, já to vždycky říkám, se mnou hrál Honza Mároši. Aha. A já když jsem tam nespadl, to Honza Mároši mě normálně držel pod krkem v kabině. Jo? Takže ono to jako... Takže ty jsi musel. Musel jsem. No. Jo? Do toho přišel Kroupa jako manažer, říká, to si děláš prdel, jsem ani jednou nespadl. Dělá stres, ty vole, jo. Standardky máme na trénování. Ono to jako i mě trošku naučila ta kabina, jako v dobrým, samozřejmě teďka to odlehčuju. Takže já jsem to bral jako chytrost, ale samozřejmě měl jsem výhodu, že já jsem to nedělal takhle v okatě za prvé. Já jsem opravdu k tomu kontaktu se jako většinou došlo. Nebo se k tomu blížilo aspoň. Blížilo. Jako u Honzy třeba. Ale jsi to pro ten manšaft, no. Ale to video teď tomu pomáhá. Pomáhá, je to dobře. Video tomu pomáhá, protože opravdu teď se to líp dá podchytit. A ty hráči už vědí, že když tam spadneš a nedotkne se ti nikdo, tak to prostě je vidět. Takže to nedělaj. Dřív ty zvěrstva právě ve spojení rozhodčí, penalty, domácí prostředí, víme, jak to všechno bylo. To fungovalo 100%. To fungovalo prostě, ty rozhodčí si mohli dělat, co chtěli. Taky ty zvířata už skončili, zaplať pán Bůh. Ale bylo to tak, byly hrozný svinstva. To se prostě kopali penalty za nasimulované fauly. To vůbec nebyly fauly, to bylo opravdu simulování. To už teď vymizelo jako z fotbalu. Mně se líbí strašně ten for, že fotbalisti 90 minut předstírají, že jim něco je. A rugbysti 100 minut předstírají, že jim vůbec nic není. No to je strašně vtipný, ty vole. Dobrý.